Ahoj všichni, já jsem Unišního videa, já jsem Sofie a dnes tady budu... S Katkou, ahoj. A dnes budeme dělat takovou challenge. Ano. Jsem si jistá, že jste viděli na TikToku tady tu challenge a já jsem se nechala inspirovat. My chceme na dovolenou na nějaký řecký ostrov a tady je asi... Kolik je řeckých ostrovů? 2000? 2000? No prostě hrozně moc. A než si my vybereme last minute dovolenou, tak bude červenec 2024, jo? Ano. Takže tady jsme dali hrozně moc papírků. A každý papírek má jméno nějakého řeckého ostrova. Já jsem prostě otevřela mapu Řecka, no, začala jsem tam psát. Na nějakých jsme byli, na nějakých jsme nebyli. A jak funguje tady ta challenge je, že nevytáhneme jeden papírek a na ten jedeme. Na ten nejedeme. A potom ten poslední papírek je ta naše destinace. Aha. Tak jo, tak jdeme tahat. Tak já můžu první? Jo. Akorát jsi to napsala na to, co lepí. To jo. Papírky. Takže nejedeme na Naxos. Ne! Ale Naxos tam jsme už byli dvakrát, Sofinko. Ne, to je moc hezký ostrov. A ti tam máš tolik. Tam jich a ten se mi líbil. No tak další, teď on ty tahej. Takže nejedeme na Naxos. A nejedeme na... Lefkádu. To je vlastně hezká, co? Mm. Lefkáda je nádherná, tam je nádherný pláže. Páros. Tam jsme byli. Dvakrát. Takže to nevadí. Nevadí. Lefkáda, ta by se mi líbila. Tak ty dál. My máme úplně jinak taste, ale... No ty jsi to dala na více papírky. Ne! Mykonos. Ještě, že nejdem na Mykonos, lidi. Ten je šíleně drahý. Ale už to tam bylo dvakrát. No, takže. Ale já to bych chtěla. No já bych, že jsi tam chtěla, ale to bychom nezaplatili. To je topka. A pak bychom zbankrotovali. No to jo, hlavně, když tam seš, tak... Syros. Byli jsme na Syrosu. Jo, jedno, je to hrozný. A tak třeba jsou hezký pláže, tak tam nejdeme. Tak Sofie. Kam nejedeme? Santorini. No, tam už jsme byli. Jedno. A je to tam strašně narvaný s turistama, takže jako to mi ani moc nevadí. A tam, to moře tam je hrozný. Ty to slepilo, takže ty papírky těžko je oči. Já jsem taková chytrá. Jsem to napsala na lepící papírky. Co to je? To je zase Santorini. Dvakrát Santorini. No tak na, ty jsi tam fakt chtěla to Santorini, dá se tam dvakrát, tak dělej dál. Ještě máme čtyři. Ty lepící papírky. Ne, ještě mám pět. To je něco. Zakynthos. Tak tam bych jsem chtěla. Já taky. No. Rodos. Co jsme ještě neměli. Já jsem tam byla, Sofinka tam nebyla. A já to ani nechci. To je hezký náhodou. Tak ještě máme čtyři. Hop. Co hop? No vyber si jeden. Kos. To je hezký. Hezký může být. Nevím, jestli nebyla tam. Nebyli jsme tam. Doufám, že nepojde někam, kam jsme byli. Na krajině jsme byli asi pětkrát. Tak a to by zůstane. Čekaj, kdo si vezme ten poslední? Já. Ty vybereš ten poslední? Jo. Tak já teď koukám, ještě nejedeme. Chios. Na Chiosu mají tu masticha Chios, tam je ten speciální strom a roste to jenom na Chiosu. No ten Chios by jsem jako docela chtěla. Jo? No. Proč? No jako vidět to, nevím. Tak ty jdeš na ten, počkej. A je to šíleně daleko. Poslední. To zamícháme ten poslední. No to je stejně jak už jedno. A ty to víš, co tam je, že ty jsi to psala? Já si to nepamatuju. Týnos. Co je Týnos? No počkej, ty jsi to tam psala, Týnos. Já to jenom viděla na mapě, že to je docela blízko Aten, vedle Mykonosu. Jsem koukala, kde je Mykonos, vedle Týnos. Tak jsem to tam napsala. Co, jedeme na Týnos? Co je na Týnosu? No moře. Počkej, víš, co je na Týnosu? Tam je ten obrovský kostel. A 15. srpna tam lezou po kolenech. No. Z té lodě, no. Jo. Ale ne, tam nepolezeme. Ne, my tam nepolezeme po kolenech do kostela, ale... Tak pojďme na Týnos.
Co je na ty nosu? Ale my tam odlítáme, nebo vlastně jedeme, odjíždíme lodí. Zítra. Zítra? No zítra, to je poslední minut. Takže já teď to musím zabukovat. Aha. No protože potom už jsme další dovolený. Teď to musíme jet. Doufám, že něco najdeme. Něco najdeme. Jo. Tak jsme v životě nebyli lidi a moc o tom ostrově tam nevím. Ani jo. To bude hezký. Jo. A my jdeme balit. Máš to radost? Jo, mám radost. Že jdeš na tý nos? Jo, já jsem jako slyšela, že to je hezký ostrov, ale nějak moc... Jako vím, že to je v Kyklades. A mi se líbí ty Kyklades asi nejvíc ze všech ostrovů. Jo. Ale... A teď vím o tom kostelu. A nevím, co tam jsou za pláže, nebo... My si o tom něco přečteme a uvidíme. Nebo top restaurace, nebo... Teď jdeme hlavně balit. A musím zabukovat loď a musím zabukovat hotel. Se zda, co najdu na poslední minutu. Hmm. Až taky nápady last minute. Já? Lidi, mám dobrý zprávy. Našli jsme loď. To nebyl problém. No, vždyť na Mykonos tam jede. Tam jezdí hrozně moc lodí. Akorát ta loď vyjíždí ráno v 8. Cože? Mhm. V 8? A našli jsme hotel. Má bazén a je u pláže. No je to super, no. A je to blízko toho hlavního města. A má tam. I snídani. A má i snídani. A bylo to docela levný, že to bylo hodně last minute. No jsem zda, jak to bude vypadat. Já taky. Je 8:15 a jsem zbalená. Juhu, akorát nevím, jestli půjde zavřít ten kufr. A musím zbalit můj carry-on na loď. Ale to udělám ráno. Dobré ráno, kočky. A kocouři. Jsme na palubě. Můžeš říct a kocouři? Což tam je nějaký chlapec? A kocouři. Jsme na palubě. Lidi, mamka zabukovala první třídu. Ale je to docela bomba. Koukněte, jak je to prázdný tady. A objednali jsme si kafe a ovoce. Jo, a jak dlouho to jede? Já bych nevím, asi 3-4 hodiny. 3 hodiny? Já vám schválně ukážu, kde jsme na mapě. Tada. Tady jsou Atény. A odtud odjíždíme. A kde je Tinos? Jde mi kos. No já vím, ale tady to je Tinos. Už to je blízko. Proč to trvá 3-4 hodiny? Na té mapě to je blízko, víš? Vyskujeme. Už jsme na místě. Ne, já dělám A teď udělám room tour. A je 12 hodin odpoledne a už nás nechali do toho pokoje, že jo, máme? Ano, to je super, že normálně ve 3 hodiny. Jo, to je úplně super, super duper. Tady je vchod. Koupelna. OK. To je ten celý skapa vlhá. Jo? To je trošku řve. OK, tady je kříž. Hará. A mini lednička. Stůl. Mramor. Meníčko. Postel. A potom tady máme balkon. A ještě tady je bazén tady. A je to před pláží, okrát ta pláž stojí za starou bačkou. No ty konce bude podílet, když to ukážeme. Uvidíme. Že stojí za starou bačkou. No to uvidíme. Třeba stojí za novou bačkou. Ha, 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 ha. Co jsem to vymyslel, škoda, kdyby to... No. Děkčině šutr. Lidi, tady ten bazén je hrozně hezký, že jo? Já teď trošku zataženo, ale říkají, že tak ve 4 odpadne, že mám zase roztaženo. Jo, takže ve 4 si půjdeme vykoupat.
Tady je pláž před hotelem. To je docela hrozná, no. Ale jako takhle tam... Je beach club. Tam je beach club. Beach club. Jo, všechno tam je. Takže se tam půjdeme večer podívat. Na pešky. A uvidíme, jak se to je tam hezký. Ale tady jako plavat nebudeme, no. Už tak budeme mít na nějaký pláže, že jo? Jo. Tady máme kuře, zdrží. Už jsme jedli řecký salát a chor. Sedíme v taverně. Pro změnu sedíme na kafi. A lidi, my jsme vevnitř v tom městečko, no to je fakt nádherný tady. Potom vám natočím nějaký záběr. Je 5 hodin odpoledne, vyšlo sluníčko, lidi, takže my jdeme se podívat na tu pláž, která je tak 2 kilometry odtáď. Dva? No tam se ten taxíka. Aha, já musela pěšky tak pojít. Ne, už tam horko. Jo. Tak vám to ukážeme. Tak tady ta pláž je nádherná. Moc hezká je. No, jako před tím hotelem to bylo hrůza. Jo. Ale tady to je moc hezký. 20 euro to stojí ty 2 lahátka, takže to trošku drahý, ale to nevadí. Jo. Musíme si kon zaplavat. Doufám, že bude trošku tebí to moře. Já tak. Je 9 hodin večer a už jsme hotoví. Jsem si vzala takový top a bílý džinový kraťasy. Tady tu čelenku a tady ty náušnice. A jdeme tedy do toho městečka, jak jsme byli už dopoledne. Změnu máme 2 saláty, jsou Caesar, že jo? Mm-hmm. Je to dobrý? Mm-hmm. Super. Já jsem chtěla jeden jináčí a už jim došel, ale nevadí. Dobré ráno. Dobré ránko. Včera večer jsme padli, ale nakoupili jsme něco, takže teď je čas na haul. Juhu. Tady jsme koupili dárek babičce. Šššš, no to já bych to bude koukat, ale to je zadělený, to nemůžeme ukázat. To je prostě dárek pro babičku. A tady, to jsi koupila ty. My jsme nechtěli nakupovat žádný kraviny, tak jsme si řekli, že si koupíme něco takového hezkého, viď? Jo. Aby jsme měli vzpomínku. Bylo to trošku dražší. Trošku dražší, ale jako nebylo tak šíleně drahý. Ale já mám takovou absesi z... šperkama. A to jsou ručně vyrobené šperky. Tady od řeckých návrhářů. Takže já jsem si koupila tady ty náušnice. Takhle vypadají. Jedna je takhle menší, jedna je větší. A mám z nich hrozně velkou radost. No, vybral jsi to svoje. No, já čekám. Počká, ten se dočká. A potom jsem si koupila... ještě jedny náušnice, ty se tam strašně líbily. Jsou takhle. To je jenom k bílému tričku nebo k něčemu, vy? Jsou hezký. Jsou moc hezký. No, už to své. No já čekám. No, tak už takový je tvůj čas. Já tady mám takový řetízek s hvězdou. A já mám i ty náušnice s těma hvězdama, takže to bude hrozně hustý. A jak víte, protože to říkám každý den, já pojedu na koncert víkenda. A víte, jak je to takový ten Stargirl aesthetic? Tak já už mám vymyšlený outfit. Asi 2 měsíce. A mně chyběl nějaký řetízek k tomu. Takže už jsem prozradila můj outfit. Třeba se nepovede ten outfit, protože všichni budou jako... A to nevadí. A potom ještě takovýhle prstýnek, lidi. Ono to je pleten, jak se pletou ty náramky, ale to je jako prstýnek, to jsem ještě neviděla. Já jsem na řadě teď. Tady mám můj prstýnek. Takhle fialový a je na tom oko. A dneska, lidi, jedeme na obrovský výlet. A tak jsem zvědavá, no, že uvidíme hodně víc toho Týnosu, tak vás vezmeme sebou. Ukážeme vám to tady.
Jako, když nám vyšel ten Týnos, tak jsem si říkala, ježi, co tam budeme dělat. Když jsme sem přijeli a viděla jsem tu pláž před hotelem, tady ten hotel je takový trošku na poslední chvíli, to jsme mohli sehnat, že jo? A jako to město jenom tak na tom začátku, jsem si říkala, ježiška, my jsme to přijeli. Já taky trošku. No. Je to hezký. Ale jak jsmeš do těch uliček dovnitř, je to tam krásný, a jak jsme přijeli na tu další pláž, tak mám strašně velkou radost, že já jsme taky sem přijeli, protože tady ten ostrov není tak šíleně drahý, jako je třeba Mykonos, Santorini, všichni ty ostatní. A není tady tolik lidí a je to hrozně hezký. Ale ještě dneska vlastně uvidíme ty krásné vesnice a všechno. Tak jedeme na výlet. Hurá. Jo, a tady ten ostrov lidí je takový jako věřící. On je hodně zaměřený na ortodox. No, jako na náboženství. Na náboženství, takže tady našli nějakou ikonu a je tady postavený obrovský kostel, tak je tady hodně monastýry, viď? Jo. Monasteris. Takže teď se musím oblíct, jak půjdu do monastery. Takže my tam půjdeme do těch monastery, když jsme tady, že jo. To vás hrozně zajímá, tak koukejte. Tak, a jedeme. Jsou 3 hodiny odpoledne a už 3 hodiny tady vyletíme, nebo víc? Ne. 3 hodiny. 12. Jo. A mrtvý, je hrozný vedro. Je hrozný vedro a já mám ty dlouhý kalhoty, protože jsme šli do toho monastery. Takže to je ještě horší. Klášter. Všichni jsou nečistý. Klášter. A všechno bylo hrozně hezký. Asi moje nejoblíbenější byl Bírhoř. To je asi největší vesnice tady. Takový bílý to byl. A už nám přinesli jídlo. Mami, my jsme objednávali tady ten salát. Jo, já jsem řekla chvíli, jak to jsem mluvám. Já jsem to za... Vy jste mě slyšeli, jsem to objednávala, jsem to špatně. Anyways, moje mamka je trošku bimu. A přinesli salát a chortu a jdeme jíst. Takže lidi, teď tady za mnou Sophie leze v tom vedru do těch schodů, že si prej musí vyfotit ten nádherný výhled. To já nikam nevezu teda, to ne. Sophie, my jsme na tebe koukali. Co mi nelíbí. My jsme viděli, jak tam děláš TikToky. Mami, to není hezké. A řekni nám, jaký byl ten výhled. Nádherný. Ty to nepolezeš. Ani náhodou. Ani náhodou. Proč? Protože je vedro. Dobrý večer! Právě jsme se vrátili do Žeře. A tady taky ukončíme to video. Doufám, že se vám líbilo. Takže, já si myslím, že to, že se nám poštěstil Týnos, bylo super.
Já taky. Ano, to je hrozně hezký ostrov. Já nevím, jestli by sem někdy na Tinos jela, kdyby to jako nebylo na challenge. Asi. Že by nás to jako napadlo sem jet. Nemyslím si. Věď. Taky ne. Jako vůbec jsem to v životě neplánovala jet na Tinos. Já taky ne. Třeba Zakynthos. No, to my jsme ještě tak říkali jako Lefkada, Zakynthos. Tinos, to by nás ani nenapadlo. Ani ne. Ale vůbec toho nelituju. Je to nádherný ostrov, tam jsou tady nádherný vesnice. I to město je hrozně hezký. I to město je hrozně hezký. Čistá voda. Čistá voda. Není to moc drahý tady. To jídlo je docela levný. Jo. Takže se určitě vyplatí sem zajet na pár dní. Jakože viděli jsme hezčí pláže v našem životě. Ale ty městečka jsou nádherný, to je něco úplně nadšího. Ty pláže jako jsou úplně v pohodě, super. Ale čistá voda, jo, ale není to takový to wow, že ti spadne brada, no. Aha. Takže takhle. Tak a vy se mějte krásně. A čau, do příštího videa. A napište nám v komentářích, kam vy jedete na dovolenou, na prázdniny. Ahoj. Ahoj.